Ahoj děti, dnes se pustíme do strany 44, začneme prvním cvičením a společně si přečteme zadání. Počítej výsledky příkladů, které jsou větší než 30 a zároveň menší než 45, vybarvy žlutě. Tak nejdříve se pustíme do toho počítání. První příklad 30 plus 12. Hmm, druhý sčítanec, budeme přičítat jak desítky, tak jednotky. Tak to uděláme postupně. 30 plus 10 rovná se 40, a ještě jednotky plus 2 rovná se 42. Jdeme na další příklad. Tady si také pomůžeme. 54 minus 6, co nám pomůže? Ano. 14 minus 6 rovná se 8. Takže když 14 minus 6 rovná se 8, tak 54 minus 6, pozor, jdeme o desítku dolů. Rovná se, ano, 48. Jdeme na další příklad. 25 plus 30, pozor. Nepřičítáme jednotky, ale desítky. Takže 25 plus 30 rovná se mhm. 55. Tak, společně jsme vypočítali první sloupeček, ale úloha má ještě druhou část. Větší než 30 a zároveň menší než 45. Tak tady je to v tom prvním sloupečku pouze tenhle ten. Výsledek 42. Kontrola? Ano. Dobře. První sloupeček společně, no a zbytek no samozřejmě samostatně. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Děkuji. Takže řešení. Ano, první sloupeček jsme vypočítali správně, takže jdeme na druhý sloupeček. 32 minus 7. 12 minus 7 nám pomohlo, protože se to rovná 5, takže 32 minus 7 rovná se 25. 45 plus 8 zase pomoc, 5. Plus 8 rovná se 13, takže výsledek příkladu 45 plus 8 rovná se 53. 55 minus 25. Pozor, očítali jsme desítky a jednotky, takže nejdříve. 55 minus 20 rovná se. 35 a ještě minus 5 rovná se 30. V tomto sloupečku nic není větší než 30 a zároveň menší než 45. Třetí sloupeček. <kly> Pozor, 46 plus 4. Tady nám vznikla nová desítka, takže rovná se 50. 53 minus 9. Jakým příkladem jste si pomohli? Mhm. Mm 13 minus 9 rovná se 4, takže výsledek 44. Poslední příklad ve třetím sloupečku, 36 plus 20, přičetli jsme 20, rovná se 56, čtvrtý sloupeček 58 minus 30, takže pozor, desítky se odčítali, rovná se 28, 48 plus 4, 8 plus 4 rovná se 12, takže výsledek 52. 39 minus 8, takže tady obyčejná pomoc 9 minus 8, výsledek 31. A poslední sloupeček, řeknu už jenom výsledky. 47, 26, 44. Ještě tady jsem zapomněl připomenout, že tato čísla odpovídají požadavku, že musí být větší než 30 a zároveň menší než 45. Zkontrolováno, jak vám to šlo? Dobře? Gratuluji!